Stojíme pacičky, výborně. Pani Depianska, vy jste věděli, že váš muž má pomer so zavražděným Rudolfem Benderom. Pacičky. Hej. Tak. Věděla. Je šikovníků. Žiarlili jste? Celý život sa mi v momente zmenil na frašku. Tak bíš důle, šup. Pojď ještě, pacičky. Pojď nahoru. Kde jste byli včera o polnoci? Tak. Tak. Důle. Důle. Pojď pacičky. No. Pojď ještě. Pojď pacičky, pojď dopředu. Pojď. No pojď. No pojď ještě dám. Pojď, jdeme pacičky. No pojď. Šup. No, pojď. Vaše manželka prednou prezvonila Bendera za vašou hodinu. Bender si myslel, že jste se rozhodli přece len za ním prísť do galerie. A vypol kamery. Výborně. Zatím ona rovná nevím, čo je překrčené. Aby jste vás stretl vašu ženu a tá zavrátila. Tak je šikovný kluk, to je ono. Potom vnikla. No, krásně, už ti to jde krásně. Pasičky. Ritel se balancuje. Bojí se, že spadne. Bože, čo jsme to len urobili. Bojí se. Má to moc od sebe. Tak. Pojď, vstavím pasičku. Pojď, pojď. Tadeček. No. Tak, to neboj. Tak. Dobré, šup, důle. Důle. Tak, to je ono. To bylo dobré, no. Pan Detvianský. Okolo? Pan Detvianský. Pojď pacičky. Daniel Detvianský sa odstěhoval do jiného mesta a sám vychováva deti. Počase si našeho životného partnera. Tak. V dobe po Benderovi žoklili s výchovou detí aj finančne, počas materskej dovolenky vypomáhali rodičia. Potom si v novej práci našla partnera, ktorý ju miluje, a s láskou sa stará aj o jej syna a dcérku. Tatiana Detvianska bola za úkladnú vraždu Rudolfa Bendera odsúdená na 15 rokov nepodmienečne v prvej nápravno-výchovnej skupine. Pekne si vstane. Vstaň! Ale musím vám oznámiť, že vaša sestra sa stala obeťou úpenného prepadnutia. Bože môj. Poznáte ju? Co se směje? A víš, že to má těžké? Tak, výborně. Já osobně nie, ale to kolega, mohli by se mu dávat něco svátku. No, výborně, ještě. Děkuji, možná neskoro. Tak neskoro. No. A no tak. Fifko. Tak. No, nechod sem. Nechceš? Dobře. No, tady je. Dobře. Tak po důle, šup. No. Bojí se. Tak. Výborně, neboj. Tak. Pojď, op. Tak. Šup. Ještě to nech, ještě zaraz jsme měli. Promasírovat. Tak. Pocit. Major je doma? Pan major ještě spí. Tak, sedni, Vinči. Sedni, tak, sedíme. A sedíme. Sedíme. Tak. Co je? Jak jste to mohli dopustit? Bývá to jako alibismus. Špinavý alibismus. Naservirovali jste ho tý drtinovský justici, ale já půjdu až na ministra vnitra. Co pak ti necháme, no, že ministr musel taky ustoupit? Tak jdem tam, to teďka vydělat. Když jste sedí říčku ke mně, tak jí znovu. No, tak to jí znovu.
Já jsem chtěl vidět, jak to promočkává tu kožu. No. Kdyby zakročil, tak by žvadnili, že se my komunisti bojíme pravdy. Jenže ostuda padne na celou stranu. Jenže vaše rodina jsou soudrůkopeční, to není celá strana, víte? Já vím. Jenže to, co jste udělali, to je sviňárna. Byla to past, nechápeš? Sami si ji nastražili. Ano. Jenže mi sedí na hlídka. To je kolůzní vazba, jinak by mu hrozila smrt, pochop to. Zkompromitovat poctivýho chlapa, to je taky způsob likvidace. Nic novýho. A jestli majorý je vaše taktika vyčet, tak tyhle ty politice já nerozumím. Jestli někdo z nás teď nemyslí jako soudruh, pak jste to vykopečný. Jste zaslepený osobstvím citlivý. Opakují. Krajně zaslepený. Ty jsi šikovný. A osobní. Šikovný ty pejsky. Aničko. A i Honzik sedí. Aničko. Ručný na vodu. Ručný na dárečky, no. Honem. Nemusím zvládnit peníze. Kopečky na hromadě. Co pak? Že? Třeba nám dá ředitel odměny, než odejdu pryč. No jak půjde pryč, já musím s ním mluvit. Předbýváš v lednu. Vidíš? Předbýváš v lednu.